Tak přátelé, šlágr varieté je u svého konce. No a já můžu jenom konstatovat, že to bylo něco úžasného. Zase úplně něco jiného, to, co jste ještě vůbec u nás neviděli. A troufnu si říct, že snad i nikde na jiných televizích, protože úžasní interpreti, úžasná muzika, úžasný zpívání, prolnutý s úžasnými výkony artistů a vůbec varietních umělců, bylo něco nádherného. A ještě když jsme do toho některé ty naše umělce zapletli, do těch jejich čísel, no přátelé, nebudu předjímat, já si myslím, že na všechno se můžete těšit ve šlágr varieté, když ho budeme vysílat. Samozřejmě upoutávku na to budete sledovat v televizi, že to určitě nepřijdete a já tady z tohoto místa se s váma loučím. Vidíte, všichni lidi už odcházejí, je čas se rozloučit a věřím, že se zase brzo někde spolu uvidíme u nějakého dalšího Byli jsme přitom. Mějte se krásně a já moc děkuju kameramanovi Zolimu, kamarádovi, který dneska byl trpělivý, hnal mě do toho, dělej moderace a ti diváci to mají tak, jak by to mělo být. Takže ještě jemu taky velký díky a mějte se krásně, máme vás rádi.